Jmenuji se Tomáš Popela a před 8 lety, když jsem si vykoval svůj první hřebík, mě toto řemeslo změnilo život. Od tohoto momentu buduji vlastní dílnu, kde realizuji svoje umělecké představy i představy svých zákazníků. Moje výrobky jsou již v 15 státech světa a těším se na další spolupráce a výzvy.